Tak já vás zdravím, jsme zase tady zpátky u mýho pořadu Silvia za pultem. Dneska to máme speciální díl, máme hezky, počasí pěkný, tak jsem to udělala venku. Dneska nebudeme péct, ale budeme vařit. Připravila jsem si pro vás domácí tortelloni, plněný s špenátem a ricottou. Teda ricotu jsem nahradila měkkým sýrem, přijde mi to úplně stejný, jo? Jenom je to český výrobce. A potom s tou ricottou, špenátem a buď to jsem zvolila domácí pesto, anebo to polijeme šalvějí a máslíčkem. Ale to vám všechno řeknu během to. Dobře, takže teď se vrhneme na těsto. Si vzpomínám minule, že to bylo velice těžký. Tak jo, takže takhle, nejdřív, co budeme potřebovat na těsto, jednoduchý, to je mouka hladká, 400 gramů, potom 2 vajíčka, sůl, olivový olej, lžička olivového oleje, špetku soli a to je všechno, vlastně i vodu. Tak, vrhneme se na těsto, takže vlastně vytvoříme si takový důleček. To nasypeme všechno. Je vajíčka. Měli jsme takový důleček. Trošku takhle namožeme, aby jsme věděli, že něco děláme. Tak. Vejce. Trošku to tady. Jo, tady pěkně utíká. Jo, víte co? Opět, tady ten recept dělám jako poprvé, jo. Takže dál tam dáme lžičku olivového oleje. Lžičku nemám, můžu lžíci, tak tam dám méně samozřejmě. Když dáte víc, to je jedno, že? Tak. Dáme tam lžičku soli a teď to jdeme pěkně zpracovat. No a jak jsem říkala, domácí těsto na tortellini dělám poprvé, takže jsem vlastně zvědavá, jak to úplně dopadne. Takže další taková premiéra. Tak, těsto máme připravené, vytvoříte takový bocháneček a jak jsem říkala, bylo by dobrý dáte na 30 minut odležet, ale my to uděláme hned. Takže teď vlastně vyválíme placku. Kde to vymyslel toto? Tak, teď vyválíme tu placku. Mám z toho úplný strach, ale vypadá to dobře. Nedělám večeři pro 6 lidí, ale jenom takhle na ochutnávku, možná mému kameramanovi. Se zase přivlastňuju. Tak, těsto máme vyválené a teď použijeme sklenici, neboli hrnek, to je jedno, co si zvolíte, ale aby to bylo kulaté. A teď budeme vykrajovat takhle. Jeden, druhý. Dám jich 4, jo. Placky máme hotové, placky, tortelloni. A teď je vlastně budeme plnit. Takže já jsem si teda zvolila špenátek. Já ho ještě trošku ochutím. Takže já trošku osolím špenát. Soli, pepře, česnek. Vlastně dělám takhle trošku prstíkama takový důleček. Teď tam mám špenátek. Jo, takhle. Takže ten tavený sýr. Takový dubíček. Jo, takhle. A teď ho zabalíme. Vlastně takhle přeložíme. Vezmeme vidličku a budeme takhle učapávat. Mě připomínají takový ty japonský, já nevím, co mají sušenky nebo takový ty. A v tom vlastně, když to rozlouskláte, máte v tom takový to přání. Tortellini máme hotové a holčičky se budou uvařit.
na 3 až 4 minutky. Poznáte to tak, že jsou hotové, když vám vyplujou na povrch. Tak, voda je připravená a šoupnám tam ty krasodinky. No to si nedává, jo. Nějaká moc, to je první, jak jsem ji moc naplnila. Tak jsem na to zvědavá. Teď si připravíme na omáčku. Takže, to jsem si zvolila šalvěj. Tu jsem si osušila. Máslíčko a parmezán, anebo domácí pesto, jo. To jsem dělala dneska. Domácí pesto se udělá tak, že koupíte si bazalku, vložíte do mixéru, neboli ručně smačkáte, přidáte 3 stružky česneku, kvalitní panenský olivový olej a piniový oříšky. Když je nemáte, tak stačí nahradit buď to mandlema nebo lískovými oříškama. Ty mandle jsou takový neutrální, takže tak. A rozmixujete to a máte z toho krásně domácí pesto, jednoduchý. Myslím, že jsou téměř hotový, zkusíme to, uvidíme. Wow! Tak se mi povedlo. Tak. Pálí. Děláme si takovou tu rychlou omáčku, takže použijeme máslo. Si rozpustíme. Trošku šalvěje. A taky dobrý je na to třeba nasekaný rajčátka na jemno a polejeme to hezky tím máslíčkem a šalvějí. Posypeme parmezánem. A další část, takhle na studeno masníčko. To je dobrý. Mi to povedlo. Je to, možná bych to ještě minutku tam nechala do té vody vroucí, akorát tak mám tu stolovou věc, tak to moc nebublalo. A je to dobrý, ještě ochutnáme to. No, a jsme u konce. Jednoduchý, za pár minut. Takže, pro mě potěšením pro vás udělat tento recept tortelloni, domácí tortelloni plněným špenátem a měkkým sýrem, politým šalvějí, máslíčkem, posypaným parmezánem a tady s domácím pestem. Jinak sledovat mě můžete na YouTube kanálu Sylvie Dalaj za pultem. Budu ráda, když mě budete odebírat, sledovat, protože pro vás uvařím moc ráda. Jak uvařím, tak upeču.